Zdravím všechny příznivce ZOO Praha. Jak vidíte, nacházíme se u expozice Vodnic posvátných a tak už můžete tušit, že další z našich valentýnských videí se bude týkat oboživelníků a tajů jejich rozmnožování. To má hned několik specifik, která oboživelníky odlišují od jiných skupin zvířat. Oboživelníci mohou být buď živorodí, kdy rodí takzvané larvy, anebo vejcorodí. Jejich vajíčka ale nemají pevné obaly, jako to známe u plazů či ptáků, a tak jsou málo odolná proti vyschnutí. Musí být tedy kladena buď do vody nebo do podobně vlhkého prostředí a jsou chráněna silnou vrstvou rosolovitého obalu. O své snůšky ani larvy se oboživelníci většinou nestarají, ale existují výjimky. Mezi nimi je například ropuška starostlivá, u kterých sameček nosí vajíčka na nohou a pravidelně je nemáčí. Nebo také dobře známé pralesničky. U těch zas samečci roznosí půlce na zádech každého do své tůňky a samička je poté dokonce chodí krmit neoplozenými vajíčky. U vodnic posvátných pak bylo pozorováno hlídání snůšek, avšak není to znak materské péče, nýbrž kanibalismu. Bylo vypozorováno, že dospělci čekali, až si vylíhne pulec a pak ho pozřeli. Celý akt rozmnožování je často doprovázen takzvaným amplexem, což je silný úchop, kterým se samec přidržuje samice a zároveň pevným stiskem stimuluje k uvolnění vajíček. Stává se však, že se takto pudově jednajících samců na samici přichytí několik a mohou ji dokonce utopit. Poslední fázi vývoje oboživelníků pak nazýváme metamorfóza, čili přeměna. V této fázi mají larvy již plně vyvinuté 4 končetiny, keříčkovité žábry se zmenšují a larva začíná dýchat plícemi. Pojďme si ale říct něco víc konkrétního o rozmnožování vodnic posvátných, které mohou návštěvníci v ZOO Praha pozorovat od roku 2019. I hned po jejich vpuštění do prostorné expozice tehdy došlo k jejich rozmnožení jako reakce na nové podmínky, které jim chovatelé připravili a které se tímto osvědčily jako vhodné. V současnou chvíli můžeme v expozici vidět 135 jedinců a další jsou pak v různých stádiích vývoje v zázemí. Samice klade 80 až 500 lepkavých vajíček mezi vodní rostliny na bohatě zarostlých mělčinách. Půlci se líhnou po 15 dnech. Zajímavostí je, že půlci po vylíhnutí vypouští do vody látky brzdící růst jiných půlců. Trvá někdy až rok, než se z půlců stanou žabky. A ještě déle, než se začnou sami rozmnožovat. Za povšimnutí také stojí velikost půlců, protože se nám mohou zdát v porovnání s dospělými vodnicemi opravdu velcí. Ale to se záhy změní, při metamorfóze se totiž zmenší celé tělo. Vzadu na kameni si můžeme všimnout malé žabky, která je oproti ostatním vodnicím o něco menší, a to proto, že prošla metamorfózou teprve nedávno. Dospělá vodnice posvátná pak může dosáhnout hmotnosti až 1 kg, což z ní činí největší čistě akvatickou žábu světa. Jak dlouho ale vodnicím dosažení této velikosti bude trvat, na to si musíme teprve počkat. Opravdovými obry mezi oboživelníky jsou pak velemoci činští, kteří stejně jako vodnice tráví celý svůj život ve vodě. Dospělí velemoci jsou samotáři. Ve dne se ukrývají pod břehy, balvany nebo kořeny a v noci se vydávají na lov. Orientují se pomocí čichu a jsou schopni velmi citlivě vnímat otřesy, změny teplot, proudění vody i elektrické pole živočichů. Zhltnou prakticky cokoliv, co jim přijde před tlamu. Ať už ryby, koríše, vodní savce a ptáky, nebo oboživelníky, včetně menších jedinců vlastního druhu. Kanibalismus u nich není neobvyklý. Jak ale probíhá rozmnožování u tvorů, kteří nejsou zvyklí na přítomnost jeden druhého a dokonce si na sobě mohou i pochutnat? V období rozmnožování tato agresivita vůči ostatním jedincům náhle zmizí a velemočí samice se vydávají proti proudu, kde navštěvují doupata samců a kladou do nich každá zhruba 400 až 600 vajec. V optimálním případě se tak samci může v noře nahromadit kolem 1500 vajíček od různých samic, která poté hlídá a také svou velkou a na první pohled nemotornou tlamou jemně vybírá neoplodněná či kazící se vajíčka
a dává pozor, aby byly snůšky v pořádku. Příchozí samice však do hnízdní jeskyně mohou doprovázet i mladší cizí samci, kteří díky vnějšímu opození vajíčka oplodní také a majitel důlpěte pak hlídá nejen svoje, ale i cizí potomky. Tím, že samice naklade vajíčka, její úloha končí. Zhruba po jednom až dvou měsících se vylíhnou 2,5 až 3 cm dlouhé larvy s nápadnými vnějšími žábrami. Jak je u obojživelníků běžné, larvy rostou různou rychlostí, takže není výjimkou, že se větší a rychleji rostoucí larvy živí na svých sourozencích. V hnízdní noře žijí larvy až do doby, kdy dosahují délky 4 až 5 cm. Po celou tuto dobu je snůška i vylíhlá mláďata střežena dominantním samcem, vlastníkem úkrytu. V prvních měsících samec úkryt vůbec neopouští a nepřijímá potravu. A také později je při obhajobě úkrytu a mláďat mimořádně agresivní a zvláště příslušníky svého druhu nekompromisně napadá. Je však nutno podotknout, že velké množství larev a mladých velmloků, které na počátku jejich života takto opečovává, mu později poté, co vyrostou, poslouží jako potrava. Zhruba ve 3 až 4 letech procházejí larvy metamorfózou. Zanikají jim žábry a začínají dýchat plícemi a pokožkou. Proměna v dospělého jedince se vám může zdát na obojživelníky poměrně dlouhá, avšak velmloci jsou v skutku dlouhověcí, uvádí se, že se mohou dožít až 70 let. A tak budeme i našim velmlokům přát, aby se dožili požehnaného věku a aby se chovatelům povedlo dovést k úspěšnému rozmnožení, tak jako vodnice posvátné.